Charlie Tuttle měl velkou kancelář. Ahoj. Už se těším. Rychlý auták a krásnou snoubenku. Ale měl také přítele. Můžu políbit nevěstu? Jo, radši s tím počkám. Jménem Richard. Vítej na slavě! Yeah! Já nemůžu. Charlie, udělej to pro mě a pojď se napít. Napít. Dobrá, tak jo. Zatímco on je společensky unaven. Charlie? Jeho největší soudní proces... Moje kariéra! Tiše, Charlie, probíhá bez něj. Pane Tuttle. Pane, jsem připraven jednat. Byl jsi tam místo mě? Myslíš, že jsem právník? Mm-hmm. Takže teď musím být fakt právník. Mm-hmm. Fajn, to dokážu. Intersonic uvádí. To je podvod. Námitka, zavádějící. Zamítá se. Tajné? Ne. Příběh o ambiciozním právníkovi. Jen klid, dýchejte, dobře. A nezaměstnaném herci. Pokaždé, když vstoupím do soudní síně, vzpomenu si na slova jednoho svého profesora. Ale to necháme na zítra. Který učiní spravedlnosti zadost. Na druhé, nemůžem se spolu nějak domluvit. Ty ruce pryč. A to zdarma. To není póza, já si na nic nehraju, ani se nevysmívám americkému právnímu systému. No, ty máš svůj styl, já mám svůj. Michael Richards. Jeff Daniels. Námitka! Vyveďte ho tuč! Ne, puste mě zpátky! A druhý největší... podvod století. My chceme pauzu! Ve filmu Ještě blbější. Mám kancelář a auťák a podíl. Jsem někdo. Uvidíte na videokazetách společnosti Intersonic.